Vážení přátelé, dámy a pánové, vítám vás opět v mém pořadu Čau lidi, který vysílám od dubna 2017 a ve kterém hodnotím, co se stalo na naší politické scéně a v naší zemi za uplynulých 7 dní. Minulé pondělí byly Velikonoce, doufám, že jste si je užili v rodinném kruhu a nechtěl jsem vás politikou obtěžovat. Taky doufám, že tuto sobotu, kdy jsme měli sluníčko, jste byli na výletě a že jste si to užili. V naší politice se nic za uplynulých dní nezměnilo. Naše vláda opakuje neustále dvě základní nepravdy. Za prvé, že naše veřejné finance jsou v nepořádku a že si nemůžeme nic dovolit. To je nepravda, protože jsou šesté nejlepší v Evropské unii. A kdyby vláda chtěla, tak by samozřejmě občanům pomohla. A za druhé, že inflaci, to znamená nárůst cen, způsobila Babišova vláda, protože dala občanům a firmám a živnostníkům peníze. To samozřejmě nemá logiku, protože za nás jsme byli v inflaci 14 v Evropě a teď, když Fialová vláda nedala peníze, jsme třetí. Takže určitě nemáte pocit, že tím, že jste dostali od nás víc peněz, jste způsobili nárůst cen. Je to nesmysl, ale bohužel tato vláda to stále opakuje. Co mě zaujalo minulý týden, byl článek na Seznam zprávách, který byl nazvaný Vláda by měla přestat říkat, že se máme omezit. To, že to vláda říká, tak to všichni přece víme. A v tomhle článku sociolog Daniel Prokop, kterého uznávám, je to odborník, má skvělé výzkumy a taky napsal bezvadnou knížku Slepé skvrny, tento titulek řekl. Vláda by měla přestat říkat, že se máme omezit. Ale div se světě, Seznam zprávy tento titulek změnila a teď zní domácnosti s uprchlíky se vyčerpávají. V červenci může přijít problém. Tak vidíte, asi to nikomu nevyhovovalo a už to není o vládě, se to nehodilo. Nikdo nekřičí, že je to provládní médium, kde vládě na ruku vůbec. Já nevím, jestli vám nepřijde zvláštní, jak některé média po volbách změnili přístup k vládě, jak používají dvojí metr. Ono to tak vypadá, že o některých věcech, které nevyhovují této vládě, se nesmí mluvit. A jak to celé začalo? No, pan premiér Fiala dal rozhovor v Hospodářských novinách, kde řekl, všichni trochu schudneme, nepodléhneme, ale panice. Tak já nevím, koho ty myslel, protože všichni členové vlády si určitě polepšili a tak stejně si polepšili jejich spolustraníci, kteří dostávají lukrativní posty. Takže by bylo dobré, kdyby skutečně si o tom přemýšleli. A přemýšleli o tom, co říká opozice, jaké máme argumenty a porovnali to s tím, co říká vláda. A já jsem přesvědčený, že náš tým dává jasné argumenty, dává jasné návrhy, ale tato vláda bohužel nechce tyto návrhy realizovat. Proč? Nechápu to, ale je to tak. Fialová vláda se chlubí, že nasměrovala pro občany 74 miliard. A skutečně to nasměrovala z vlastní vůle? Nebo se chlubí něčím, co nemohla ovlivnit? A co musí udělat ze zákona? Ano, přesně tak to je. Protože těch 74 miliard se skládá z lednové valorizace důchodů, navýšení důchodů, to je 21 miliard, a dalších 28 miliard pro důchodce musí vláda ze zákona poskytnout kvůli dnešní rekordní inflaci. Takže tam není žádný podíl, žádná zásluha Fialovy vlády. Já jsem přesvědčen, kdyby to bylo na nich, tak by lidem nedali nic. Pamatujeme si, jak v opozici protestovali proti valorizaci důchodů. A co tam máme dál? 15 miliard sleva na poplatníka. A kdo schválil tu slevu? No minulá sněmovna. Takže to zase není zásluha této vlády. A tato vláda se těší, že je taková vysoká inflace, protože má z toho dodatočné příjmy.
A kolik z těch dodatočných příjmů vrací lidem? Tak za prvé je to snížení spotřební daně o korunu 50 na benzín a naftu, ale to bude až od 1. června a zatím jsme v dubnu, to je asi 4 miliardy, ale to vůbec nepoznáte. Odpuštění silniční daně 4 miliardy, které využije minimum podnikatelů. A zvýšení existenčního minima o 2 miliardy, které při dnešních cenách tím nejchudším moc nepomůže. A pak tady máme příspěvek na bydlení od pana Jurečky. Ano, to je ta byrokracie. A není žádné překvapení, že o ten příspěvek žádá výrazně méně občanů, než se čekalo. A pan Jurečka vysvětlil občanům, proč nechce chudým Čechům přidat peníze. A samozřejmě opakuje ty lži o špatném stavu veřejných financí. A co vlastně tato pravicová vláda dělá? Porovnává marže, kontroluje marže, chce regulovat volný trh v malou obchodě, chce šmírovat účetnictví firem, zrušila EET, co byl významný příjem do rozpočtu, poňouka k udávání, blokování webu a samozřejmě každý rozhovor a každá tiskovka končí tím, že za to může Babišova vláda. Vlastně Babiš za to může, za všechno. To je samozřejmě nesmysl, ale to je jejich mantra, to byl jejich program, jediný program. A na základě toho i vyhráli volby. A máme skvělého ministra zemědělství, který nejdřív chtěl kontrolovat marže, potom zjistil, že je to nesmysl, tak se rozhodl, že sáhne na oblíbené slevové akce. On chce v podstatě i ty levné potraviny, které jsou ve slevách, vlastně vám zdražit. Já chápu, že KDU má ve vládě 3 ministry. A vlastně, když kritizovali minulosti, že Havlíšček je dvounásobný ministr, tak pan Jurečka dosazením těchto dvou loutkových ministrů vlastně je třínásobný ministr. Ale potom, co pan ministr zjistil, že šlápl vedle, tak zdvíhal varovný prst. Takže každý týden nějaký návrh, nějaký nesmysl a potom z toho někdo vycouvá. Jaká je situace na úřadech práce? Je to absolutní katastrofa. Úřady jsou přetížené a vláda na ně kašle. Jak pan ministr Stanjura, tak pan ministr Jurečka. Kdyby byla soutěž, kdo víc říká nepravd ve vládě, tak tyhle dva pánové by skutečně byli na špičce toho peletonu. Pan Stanjura říká, já nevidím prostor a převzali jsme finance v tak bídném stavu. Chápete to? Zadlužení České republiky koncem roku 2021 vůči HDP bylo nižší, než tato koalice nechala naší vládě koncem roku 2013. Pan Jurečka, možnosti rozpočtu jsme zdědili v hrozném stavu, jsou zkrátka omezené. Další nepravda. Já vůbec nechápu, že tyhle pánové nevěří Eurostatu. Proč stále opakují tyhle nepravdy? A pan Jurečka nám vysvětlil, proč nechce chudým Čechům přidat peníze. A říká, že plošná opatření by jenom zvyšovaly inflaci. To je samozřejmě další nesmysl, který jsem vám už na začátku vysvětlil. Takže úřady práce, které zaměstnankyně některé už žádají o pomoc, protože jejich příjmy kvůli inflaci jsou podstatně nižší, tak na ně tato vláda kašle. Naše vláda, když žádala zdravotníky, nebo hasiče, nebo vojáky, nebo policisty, o práci navíc, tak jsme je za to odměnili. A tahle vláda nechce a pokračuje v opakování svých nesmyslů. Růst životních nákladů. Vidíme to všichni. Tady je článek. Výrazný růst životních nákladů bez problému zvládne jen pětina Čechů. A já neříkám, že za růst těch nákladů může tato vláda. Tato vláda může za to, že nechce vybrané peníze pro státní rozpočet navíc vrátit a pomoci. Ano, plošně pomoci. Protože pomáhat jenom tím nejchudším, tak než ta pomoc přijde, tak i ta střední třída se dostane mezi nejchudší.
A to je zásadní chyba této vlády. 24 států Evropské unie pomáhá. Slováci nově teď schválili pomoc za 31 miliard. Potom, co zastropovali ceny energie a každá domácnost dostala vlastně 12 000 korun. Takže další příklad. A pan premiér má možnost vidět, jak to je v Polsku, jak je to v Maďarsku, jak je to na Slovensku. Takže všichni pomáhají, jenom naše vláda nechce českým občanům pomoci. Drahý plyn. Někteří lidi ani nezapnou nové kotle a na dračku jde dřevo. Majitele rodinných domů se ve velkém připraví na turbulence v cenách energií. Některé, jsem četl, že některé město nebo obec dokonce vyply topení v noci. Takže to jsou důsledky nečinnosti této vlády a proto ta inflace skutečně bude mít fatální dopady na některé naše spoluobčany. Po revoluci nám někteří politici slibovali, že budeme mít platy jak v Německu. A představte si, co se stalo. Stavební materiál v Německu je výrazně levnější. Ceny se srovnají, tvrdí expert. A co tady vidíme na našem realitním a stavebním trhu? No za prvé, že největší nepřítel českých občanů, českých živnostníků a zaměstnavatelů je Česká národní banka. Pro mladé domácnosti pořízení bytu se stane téměř nemožné. A samozřejmě na venkově mladí lidé stavejí domy, baráky. A jak můžu stavět, když dneska ceny materiálu jsou absolutně explodovaly? A místo toho, aby vláda přemýšlela o tom, aby snížila DPH dočasně na nějaké období, ano, plošně, aby pomohla tomu trhu, tak nedělá vůbec nic. A to, že v Německu je levnější stavební materiál, je skutečně absurdní. A máme tady hlavní téma stávající vlády, zadlužení České republiky. Minulý týden Eurostat publikoval nejnovější údaje. A Česká republika patří k nejméně zadluženým v Evropské unii. Ano, jsme stále šestý. A četl jsem různé titulky. Vládní dluh zemí EU loni mírně klesl. Česko patří k nejméně zadluženým. Ale i, že Česko je premiantem v rychlosti zadlužování. A proč to píšete, když jsme vám stokrát opakovali, že paní Schillerová se půjčila do zásoby za dobré podmínky, když ještě úroky byly nízké. Takže je to zase jenom manipulace a není to pravda. Česká republika má skvělé veřejné finance a když to tvrdí Eurostat, tak snad to bude pravda. Včera vyhrál Emmanuel Macron prezidentské volby. A doporučuji, podívejte se na tu debatu s Le Penovou. Co mu ta Le Penová říkala? Pane prezidente, vy jste nasekal 600 miliard euro dluhu. Víte, kolik je 600 miliard euro? To je 15 000 miliard korun. Naše vláda udělala 693 miliard korun. A co řekl prezident Macron? Že je to covidový dluh. A Francouzi to akceptovali. Ano, covidový dluh. Covid. Epidemie, která přichází jednou za 100 let. A on říká, co se měl dělat? Měl jsem nechat lidi na dlažbě? Měl jsem dopustit nezaměstnanost 15%? Takže se zachoval úplně stejně, jako jsme se zachovali my. A tato vláda stále opakuje a nám vyčítá, že jsme dali lidem peníze a že jsme měli způsobit inflaci. Totální nesmysl. Takže Francouzi to pochopili a já doufám, že to pochopí všichni. Že takto zodpovědně se museli zachovat všechny členské státy Evropské unie. A my jsme to udělali, my jsme to následovali. A když jsem to propočítal, rozdíl v tom zadlužení za covid na jedného Francouze a jedného občana České republiky, tak Francouzi dali třikrát více než my. Třikrát více. Takže my jsme dali tak, aby jsme udrželi zaměstnanost, aby jsme nezničili celou naši ekonomiku. A já myslím, že každý, kdo chce, to pochopí. Tahle vláda nestíhá téměř nic.
Ano. Je to skupina pěti stran, většina předsedů strany ve vládě, která vyhrála s jediným programem, a to je Antibabiš. Není tam jediný krizový manažer, nikdo to neřídí. No a jaké jsou ty jejich výsledky? Zrušili EET, připravili rozpočet o desítky miliard. Zrušili dluhopisy, které paní Schillerová emitovala, a bylo dobré, aby občané si mohli koupit dluh České republiky, kterou vybudovali. A ty dluhopisy mají obrovský výnos. A ty, kteří si je koupili, já myslím, že jsou velice spokojeni. Program bydlení. Došly peníze. Docházejí peníze na Národní plán obnovy. Zničili můj projekt. Ano, můj projekt výstavby nejmodernější onkologické nemocnice na světě. V Evropě jsem vybojoval 50 miliard do našeho zdravotnictví a z toho 15 miliard mělo být na prevenci rakoviny a výstavbu této jedinečné onkologické nemocnice. Zastavili náš stavební zákon. Slyšeli jste slovo sport od vlády? Slyšeli jste od pana premiéra, který mě kritizoval v předvolební debatě o emisních povolenkách, toto slovo, emisní povolenka? Kolikrát už byl v Bruselu? Mluvil o tom? No nemluví, už na to zapomněl. Chlubí se, že začali stavět jadernou elektrárnu Dukovany? Ano, to je naše dílo. My jsme to připravili. Takže tato vláda v podstatě nedělá nic, jenom se stále vám snaží namluvit, že nejsou peníze a že vy jste způsobili inflaci, protože Babiš vám dal peníze. Je to absurdní, je to panoptikum, nepochopitelné. A normální člověk tohle nemůže pochopit, jak takhle může opakovaně tato vláda opakovat tolik nepravd. Školství. Vládě se nedaří ani ve školství. Pan ministr Gazdík chce zrušit druhý povinný jazyk. Celý život jsem říkal mým dětem, učte se cizí jazyky. Proto mluví perfektně vícero jazyky. Je to nejdůležitější. Vždycky jsem říkal, učte si jazyky a zbytek vám naučí život. Samozřejmě škola je důležitá, vysoká škola je důležitá, ale tahle vláda chce zrušit druhý povinný jazyk. Místo toho, aby zrušila ten zbytečný Cermat, který nás stojí stovky milionů korun. Na co máme ten Cermat? Aby kontrolovali písemky a maturitu? Co to je? Zbytečná instituce. Takže to by bylo, pane ministře, lepší, kdybyste zrušil ten Cermat a nerušil druhý povinný jazyk. Je to strašně důležité. A potom tady máme neuvěřitelnou novinku a to je web Braňme Česko. Je to web, který spustil úřad vlády a myslím, že jste to všichni viděli. Vláda dostala nápad, že lidem řeknou, ať udávají lidi, kteří říkají něco, co považují za dezinformace. A rozhodli se vám občanům, že rovnou vám budou tykat. Takže tím jenom co ukazují? Ukazují, že nemají moc velký respekt k vám. A ukazují tím, že by se měli věnovat hlavně lidem, nebo chtějí štvát lidi proti sobě. A kdo má nesprávné názory, toho na Facebooku nahlásí. A to je ta pravda a láska, to jsou ty hodnoty, ta demokracie, to je ta úcta k lidem, to je to pomáhání. Vůbec tomu nerozumím. Vždyť před volbami říkal něco jiného. Dneska to zavání cenzurou. A kdo o tom bude rozhodovat? Tato koalice. Nebo směřujeme k totalitě? Nebo jak si to máme vysvětlit? Takže to je pro dnešek vše. Spěchám do Rodnice a těším se na vás. Hodně zdraví.